Čekali jste autobusy, tramvaje, metro nebo snad železnici? Ne! Zvedli jsme se ze židlí a v terénu prozkoumali, co vás nejvíce zajímá. Vítejte na kanálu Metro Beauty. Několikrát měsíčně pro vás připravujeme videa s nejnovější českou módou. Každé druhé úterý na našem kanále uvidíte recenzi módního doplňku, který z vás udělá idol pro všechny vaše blízké. Nebo taky ne. Od toho jsme tu právě my, abychom vám vyhytávku buď doporučili, nebo upozornili na její nejhorší chyby a od nákupu vás odradili. S námi už nikdy nezvolíte špatně. Jednou měsíčně vás Drufax provede expresním shrnutím novinek z našeho oboru. Jako když jedete 125 mezi Lihovarem a Chodovcem. Akorát žádné hlučné zvuky motorů a šedá dálnice. Ladné pohyby a příjemný hlas jsou v každém videu kanálu Metro Beauty samozřejmostí. Neminou vás ani speciály. Díky našim reportážím z nečekaných událostí, pohledům do zákulisí vývoje nových módních trendů či komentovaným názorům odborníků se z vás stanou špičky ve všech módních odvětvích. A stačí k tomu internet a náš kanál. Přidejte se k Metro Beauty kliknutím na tlačítko odebírat nebo sledujte náš Twitter. Zaručujeme, že s námi zůstanete na správné niti. Vítejte na Metro Beauty, módním kanále pro každého.